Takže my vás zdravíme. Ano, to je Míšový. Ano, to je. A my jsme vlastně, nebo spíš Míšový dala na Facebook status, že sníme lžičku soli. Tu máme tady. Ne, není to cukr. A fernet? No, ne, není to cukr. Ne, je to limetka. A je to limetka, no. Protože citron bohužel nemáme, takže Je to horší. sníme lžičku soli a zapijeme to citronem. A vodou. A vodou, no, protože já si neumím. No fajn. Tak jo. Jo. Někdo cukr? Ne. Jo. Oj. Tak začni. 3, 2, 1, 5. Já už to poslyšela. Já to nemyslím. To smrdí. Tam budu vypadat kretem. Tak to je největší hnus, co jsem kdy jedla. Já mám slanou. Asi sladkou nebo. Jsi jako moře. Taky máš úplně ty malé jablky takový. No dobře. Tak čus, já zblejím.